Ta konkurence tvrdí, že někdy v těch rozvahách těch společností jsou přeceňovaný ten majetek. Jasně. Jo, že dejme tomu, jsou zkreslené ty údaje a ta zadluženost je reálně vyšší. Jak to máte vědět, co jsou to? Tak některé takové příběhy byly dokonce v posledních týdnech, jako myslím, celkem detailně popsány a až mi to jako šokovalo, jak někdo, že dovedu si představit jako nějaké lehké, řekněme, přecenění směrem nahoru, ale tam to byly jako desetinásobky jako reálných hodnot, to mě přišlo naprosto šílené. A já bych to řekl asi takhle. Výše našeho vlastního kapitálu je vyjádřena penězi 1,50 miliardů nebo něco takového, že to je nějaký polštář, který v podstatě máme pro případ nějakého negativního vývoje. Nicméně, a musím to říct, já nic takového nepředpokládám a neočekávám,